Kvůli neustávající poptávce po zvýšení brzdného výkonu se výrobce automobilů rozhodují používat směrové brzdové destičky v čím dál více modelech. Pokud se směrové brzdové destičky namontují nesprávně, dochází k hlučnosti brzd a nerovnoměrnému či přílišnému opotřebení brzdových destiček. Obecně řečeno existují dva způsoby, jak směrově snížit hlučnost brzd. Jedná se o úkos na třecí vrstvě brzdové destičky, výřez v protihlukové vymezovací podložce na podložní desce brzdové destičky. Díky oběma těmto úpravám se destička dotýká kotouče v úhlu, který snižuje hlučnost brzd. Na většině směrových brzdových destiček je vyznačena šipka, která ukazuje směr otáčení brzdového kotouče nebo písmeno, jež znázorňuje, na kterou stranu brzdového kotouče se má daná destička namontovat. Když montujete tyto brzdové destičky, ujistěte se, že šipky ukazují do směru, kterým se během jízdy otáčejí kola vozidla. Když je na brzdové destičce vyznačeno písmeno R, měla by se tato destička namontovat na pravou stranu vozidla. Když je na ní vyznačeno písmeno L, měla by se namontovat na levou stranu vozidla. Pokud je na brzdových destičkách úkos a není na nich vyznačena žádná šipka ani písmeno, měl by se úkos nacházet na přední hraně, kterou se destička dotkne brzdového kotouče nejdříve. Jestliže je na jedné straně větší úkos, strana s větším úkosem by měla být vepředu na straně, kterou se destička dotkne brzdového kotouče nejdříve. Jestliže je na protihlukové vymezovací podložce brzdové destičky výřez ve tvaru srpku nebo půlměsíce a není vyznačena žádná šipka ani písmeno, tento výřez by měl být na přední straně, kterou se destička dotkne brzdového kotouče nejdříve. Make sure you come back to Garage Gurus CSI to see how we explain more warranty claims. We are Garage Gurus. Join our community. Follow us on social media. Thanks for watching this video. The video description contains all the relevant links. Don't hesitate to like, subscribe, and be notified when we post new content. Also, check out our Garage Gurus online course catalog.